Zdarec lidi, vítám vás u dalšího dílu naší Warcraft 3 série. Kapitola 3. Procitnutí Stormrage. Na druhý den u okraje posvátné měsíční mítiny. Tak. Jdeme na to. Kampaň za... Teď, když je Scenarius mrtvý, temné elfy. Musíme druidy probudit my. Musíme získat roh poloboha z posvátného ostrova na měsíčním palouku. Jedině jeho zvuk dokáže probudit druidy ze spánku. Ale kněžko, orkové na ostrově založili svou osadu. Budeme si muset cestu pro Scenariův roh probojovat. Tak, jsem zpátky. Bohužel bylo to nějaký bagnutý a spadlo mi to. Takže tak. Každopádně celá tahle mise, tyjo, už jí hrajou asi po třetí, protože mi to nějak padalo, tak doufám, že už mi to padat nebude. Já jsem si totiž, tyjo, přemazával nějaký soubory ve Windowsu a asi to nedopadlo úplně dobře, jak tak vidím. Každopádně už vím trochu, co mám dělat, takže to tím, že je to na čas, tak si tím ještě k tomu pomůžu. A chci tuhle misi vyhrát co nejdřív, protože, jak už jsem říkal, už jsem s ním měl spoustu problémů a tak. Ale to nám nebrání si ji užít, že jo. Takže jdeme do boje proti Murlokům. Tady. Murloci nemají šanci. Dostanou pěkně na prdel. Tak, další Murlok padl a poslední. Hotovo. Tady je jenom ten, jak se tomu říká, obchůdek, jasně. Tak, když zničíme tohle. Tak, získáme boty rychlosti, který vyměním za prsten obrany 2. Možná dělám chybu, možná ne. Sám nevím. Tak, každopádně. Je málo dřeva. Málo dřeva, jo. Málo dřeva. Tak pojď těžit dřevo. A ty pojď postavit strom života. Rychle. Je, makej. Tobě to trvá, to je neskutečný. Tak, strom života. Budeme potřebovat velký income. Tak. Dáme to tady zatím na stromy, ale až se to začaruje ten důl, tak to samozřejmě přesuneme do dolu. Tak, co dál chceme vytvořit? Chceme vytvořit lovkyni a lučišnici. Jak vidíte, tak se mi to fakt tady seká trošku. Je to fakt tím, tyjo, je to fakt tou misí pitomou. Není to ničím jiným, nějak to nemůžu ovlivnit. Ale chci to mít nahraný, takže to budeme muset přežít. Protože samozřejmě dělám kompletní průběh hrou. A tohle prostě to si nemůžu dovolit, to je úplně jasný. Tak, tenhle díl prostě bude takovej zvláštně sestříhaný podle toho, kdy se mi to bude sekat. Takže tak. Jak bohyně žádá. Za Elune. Omlouvám se za to, ale opravdu nejde s tím nic dělat. Všechny je pochytejte, než se přeskupí. Na místě. Mé čekání tak, skončilo. Udělej jich víc. Postavte více měsíčních stromů. Jo, potřebuji postavit víc Vaše měsíčních budova je dokončena. Stín, jasně. Tak stavěj, hele. Doktor Ogar, zavelitele trola. Pojď sem. Volá matka příroda. Tak. Hele, jdi se vyléčit. Sedí jak i vyléčit. No, tak už je zabíté. Tak, pojďte ke zřídlu. Zdraví samozřejmě. Nějaký bludičky. Tak, chceme víc lovkyní. Musíme si tady udělat prostě nějakou předsunutou základničku trošku. Poslal jsem to nahoru, postavíme tady věžku.
Vaše budova je dokončena. Postavíme tady další. Ono nejspíš, když na to nezautočím, tak oni taky nebudou útočit na mě. Což mi přijde fér. Tak, další měsíční studničku. Hele, ty jdi radši dozadu. Výborně, máme začarovaný důl, tak do něj přesuneme většinu bludiček. Tak, vylepšíme strom. Mohl bych udělat i vylepšení tady trošku mojí armády. Hele, už jenom 86 stromů brání Furiona. To se mi teda nelíbí. To se mi teda vůbec nelíbí. Každopádně si myslím, že nás ještě málo na to, abychom je dobili. Protože vím, co se tam skrývá. Takže tu chci mít postavený věžky. A to celkem hodně věžek. Vaše budova je dokončena. Tak. Vylepšení by se hodilo. Ještě dvě bludičky hodíme sem. Byli jsme přepadeni? To jo, že bych už šel na to. Já jdu na to teda. Vaše budova je dokončena. Už si myslím, že je nás celkem dost. Ježišmarja, co to dělám? Nejdřív tu věž sejměte, prosím vás. Tak, teď tu čarodějku. Tak, perfektně, přesně takhle. Teď orskou hordu. Tak, do toho tebe. Ježišmarja, hrdina. Stáhněte se trošku. Stáhnout. Žádný zbytečný ztráty nechci mít. Kudy se dát? Netřeba dalších slov. Tak, přesně takhle. Natáhneme je sem, tady máme výhodu. Vaše budova je dokončena. Bezva. Může se to zdát trochu srabský, ale to je prostě taktika. Tak. Tak, to snad zničíte, ne? Zničte i tohle, rychle. Co bych mohl udělat, jsou ty oblíhací zbraně. Balisty. Na to, že mám dva doly, tak jako, že bych vydělával nějak převratně rychle, to se říct nedá. Každopádně je to tady skoro zničený. Tady tohle hňupa. Jdeme se stáhnout. Ten je nepříjemný. Jak se takhle dělí. Ten je ošklivák. Tak, uvidíme, jak to dopadne. Řekl bych, že tady nad ním máme velkou výhodu. I když se umí takhle nespravedlivě dělit. Tak, je mrtvej. Hezky. Jdeme ničit další budovy. Právě jsem chtěl říct, že už se to neseká, ale tak OK, no, takže já udělám střih. Tak, už je to zase dobrý. Fakt nevím, tyjo, čím to je, no to není tím, že jsem zkoušel nahrávat tím OBSkem. Teď už teda nahrávám zase frapsem. Ale že mi to třeba změnilo nějak úplně nastavení. Snad to je fakt jenom tím, že je tahle mise taková nějaká bagla. Tak, na tohle. Elfové jsou silnější, než jsme si mysleli. Si pište, že jsme. Tak, stáhněte se, stáhněte. Potřebujeme se oléčit a chtělo by to víc těch lovkyní ještě.
Ne, lučišnice. Lovkyně. Lukostřeců jezdu, no, no to nepotřebu. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Tak, vylepšíme, co to jde. Haleme se, můžeme udělat další studny, tak to uděláme. Někdo ohrožuje divočinu? Tak. Za Elune. Snad jsem nepřišel o ten obléhací stroj, to bych byl nerád. Za Kalimdor. Anudora. Tak, do tebe hezky. Horskou hordu tady. Ježišmarja, jdi se vyléčit. Balisto, tyjo. Pojď mi pomoct. Tak, nič třeba tohle. A ježiš, někdo mi umřel. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele stráž. Vaše budova je dosáhla sem odplatu. Tak, stáhněte se trošku. Naslouchám Eluníně hlasu. Sem na stráž. Ale stáhnout říkám. Pojď, ty můžeš zaútočit na tohle. Nebo na tohle ještě líp. Vyslov své přání. Ašretor Aman. Tak, chce to pořádně naspawnovat ty lovkyně. Bohyně, osviť mou pouť. Ještě 4 teda. Ještě. Jo. Vypadá to hezky. Někdo tak, každopádně tady mám level, tak dáme... Co dáme? Zvýšení útoku dáme. Tak, jdeme ničit tohle. Výzkum dokončen. Uděláme to takhle z dálky pro jistotu. Aby byly ztráty co nejmenší. Tak. Jsem na stráži. Bludička. Kam s tebou, bludičko? Necháme je tady, ty bludičky. Než pro ně najdeme nějaké uplatnění. Tak, paráda. Někdo ohrožuje divočinu? Zkusíme zaútočit na to. Třeba to zničíme, ale ne, tam jsou. Tam je ta pitomá věž. A navíc oni lezou do těch svých nor. Výzkum dokončen. Tak, další lovkyně. Ale tady tyhle dvě jsou zraněný, tak se jděte vyléčit. Takhle to hezky zničíme partizánskou válkou, ještě máme času dost. Tak, ta rekrutace je strašně pomalá a já bych mohl udělat to, že tu udělám stromovládce války. Někdo ohrožuje divočinu. Tak, bezva. Tady do věžky. A tady těma dle zničím ty peony pitomu. Ne, sakra, umřela. Už jsem ji nestihl zachránit. Tak, paráda, máme tu další důl. Nevím, jestli se vyplatí ho ovládnout. Každopádně to asi udělám. Tohle ti určitě nedovolím, hele. Radši si tu postavím vlastní stromeček. Vaše budova je dokončena. Tak, jdeme dál. Jak bohyně žádá. Zabít hlavní stráže při scenáriovi, jasně. Ve jménu scenária. Tak, bezva.
Někdo ohrožuje divočinu? Za Elune! Za Elune! Kněžka Elune. Ve svitu Elune. I hned. Wow, hlavní strážce. Tak to počkej. Vyslov své přání. Počkej, hlavní strážce, to se mi ještě nelíbí úplně. Tak, hezky lovkyně, balista, lovkyně. Je málo dřeva, jo. Málo dřeva. Tak udělej dvě bludíčky. Bohyně volá. Jsem na místě. Tak, přicházejí podpory. Naslouchám Elunině hlasu. Přísahala jsem. Tak, podpora má hned. Ou, zautočím. Ou. Útok. Prostě útok. Ale ne. Mě uspal. Dobrý. Tak, zabijte, rychle, uspávaj nás. Do nich. Tak, tady jsou nějaký bedny. Dívčí prsten, zvyšuje obratnost to jedna, to je málo. To je nám k ničemu. Jdeme dál. Zřídlo many, to se hodí snad. Nějaké problémy? Pro stromy, všechno. Tak, ten tady chrápe ještě, to jo. Volá matka příroda? Tak, bouchni do ní, ona se probudí. Pro stromy, to je ono. Bohyně volá. Bohyně, osvit. Tak, scenáriův roh. Hele, do něj, všichni. Jsem na stráži. Do něj. Naslouchám Elunině hlasu. Nejdřív ochránce a pak ostatní teprv. Zase jsem přišel u jednotek. Dělej, kde jste? Tady. Tak. Dobrý, porazili jsme. Teď chceme ten roh. A co to je ještě další, jo? Ty vole, kolik tu je. Tohle už nedám. Ne, toho nedám. Počkej. Někdo ohrožuje divočinu? Počkej. Ale ne. Bohyně volá. Ne, toho nezdolám. Počkej, nemám ještě jednotky tady. Respektive tady, nedělaj. No tak, musíte je sejmout. Rychle, dej si speciální šípy. Ale ne. Nejdřív tohle. Jak to bojujete? Vůbec nejste synchronizovaný, to je strašný s váma. Tak, poslední. Pojď to tanknout radši ty. Tak, balista. Naslouchám Elunině hlasu. Toho až se ještě nezničíte. Tak, každopádně bych to mohl z Tyrande ještě tady trošku oběhnout. Aspoň abych se podíval, co kde je. Jak bohyně žádá. Tak, tady nic, tady tenhle týpek. To je lektuar proti magii, jo? Wow, to by se mohlo hodit, počkej. Za Elune. Tak to vypí. Nemrtví se vynořují blízko mohylového vrlohu. Shando Stormrage bude bezbraný. Ale ne. Ne. Tak to je. Dělej. Do hajzlu. To jsem nečekal, jsem čekal, že když bude imunní vůči magii, tak jí to nic neudělá. To je blbost. Osviť mou pouť, vyslov své přání. No, tady máme taky lovkyně, který nic nedělali. Jsem si mohl myslet. Tak. Další lovkyně, teda sem.
Tady taky lovkyně. Sem. Tak, budeme muset počkat na to, až uživíme kněžku. Už nám zbývá jenom 37, ne. Všem 37 stromů brání Furiona. To snad ne. Tady je Furion, že jo. Ježišmarja. Osviť mou pouť. To se mi vůbec nelíbí. Jsem na stráži. Tak kde seš? Na stráži, tam seš mi platná. Já to zkusím zabít, tyjo, bez ní. Ono to asi půjde, ale nevím, no. Kruci, choďte trošku spolu. Mé čekání skončilo. Tak, do něj. Do něj toho dáte. Pojďte, do něj, rychle. Jo, jo, ten je mrtvej. Tak. Mohli bychom těžit z tohohle zlatýho rolu. Tak, mrtvej, konečně. Tyrandex scenárové rohu. Tak, doufám, že tohle už půjde. Doufám, že to nespadne. Scenáriu roh. Teď můžeme vzbudit Furiona. Tak co, Furione? Roh zasněl a já přišel, jak jsem slíbil. Cítím v naší zemi pach hniloby a skázy. To mě velmi hněvá. Vystupte, starobylí obránci. Rozdrťte vetřelce stejně, jako jste to už jednou v minulosti udělali. Tak, paráda, konečně jsme zničili tady tuhle buglou misi. Já doufám, že se vám to teda aspoň trochu líbilo. Omlouvám se teda za ty záseky. Já doufám, že to ostříhám tak, že tam budete vidět prostě střihy a tak dále, no. Pokud se vám video aspoň trochu líbilo a pokud chcete brzo další video, tak mi můžete určitě dávat lajky, podpoří mě to ke tvorbě dál. A pokud chcete víc videí, tak můžete odebírat můj kanál. Pro tento díl je to všechno, já se s vámi loučím a čau čau.